oheň. Tady. Dámy a pánové, olympijská pochodeň dorazila až do Sezenic. Může zaznít hymna. Tady to smrdí. A vybouchne to. Snad ne. Dámy a pánové, k zásahu právě dorazila Tatra 1815-40. Původně tato Tatra s označením Tatra 815-KHA sloužila jako kombinovaný hasičský vůz ve Slovnaftu Bratislava. Poté bylo vozidlo přestavěno firmou Zetulitaze. Tato přestavka však vůbec neodpovídala požadavku a ani odborné práci, kterou firma slibovala. Po přivezení vozidla do Sezenic proběhla 2008. No, to jo. To hoří, co, Pepi? Musela být zahájena nová přestavba a to své pomocí společně s firmou Jiří Jirgo Sezenice. Práce na té přestavbě, když se týkali nové nádrže, předělání stání a výšlatní výměny, zadní prolet na dveře, regálů na materiál a podobně. Ohlasili to, no. Stala nové označení Tatra T815-40. A byla v červnu roku 2009 zavedena na výjezd. Tato Tatra má 10-válcový motor o obsahu 16 litrů a výkonu 208 kW. Je 2 000 km/h. Pohodlně české a české jednou zjednou nápravou na vozidle je čerpadlo Rosenbauer era 6. No vidíš. Taková ventilace, dotyková pila, friční pila, suchý oblek, dvě nápravné vesky.